Čau lidi, vítám vás u nového videa. Tentokrát je to hrátky z Google Search a vždycky bude jakoby prostě 5 slov, které sem zadáme a uvidíme, co nám z toho vznikne. Zdravím vás tady Dizzy LP a pustíme se na to. Takže jako chtěl jsem vám říct, že je to opravdu velká sranda, co tam někdy vyjde, jo. Takže první máme jak vyrobit. Jak vyrobit luk, bombu, mýdlo. No, to není zase taková sranda. Tak druhý je miluju to. Miluju to. Nic. Cože? What the fuck? Miluju to. Miluju to. Co je? Tě víš to. Koně a to nikdo nezmění. To nezměním opravdu, no. Takže třetí bude. Co bude? Co bude třetí? Co myslíme? No. Tak je. Miluju když si prdnu ve vaně. What the fuck? Když se na mě díváš, když víš, že fakt nemám rád rajsku, no tak to mě poser na hlavu. Nevím, proč řeší někdo takovýhle problémy, ale miluju, když si prdnu ve vaně. No tak to, dámy a pánové, to je teda pořádný potěšení tohle. Ty jogo. A poslední bude, co dáme jako poslední věc? Kdy přijde, dáme kdy přijde. Kdy přijde porod, exekutor, dopis. Porod ne. Kdy přijde porod. Nevím, kdo řeší tohle, když to asi všichni víme. No tak doufám, že se vám video líbilo. První díl hrátky z Google Search je za námi. A takže doufám, že se vám to líbilo. A uvidíme se u dalšího videa.